vítám na kanále Elite a tohle je naše první herní video. Dneska je tady se mnou Ladis. Čau. A Knedlík. Čau. Hele, tak už se tady koukáme na nějaký ty auta. No, tohle je moc módní. Ale hele, tohle, tady byly dokonce i otevřený dveře, tak nasedáme do něj. Tak teď tady zajedeme do LCčka. Tak teď to jdeme pořádně vypínit a to vyjede Mount Chiliad. Tak a já bych to tady pořádně vypínila, jak říká Knedlík, ať to vyjedem. Tak už jsme tady koupili nějaký armor, ale před náma ještě dost práce. No to máš pravdu, protože teď bychom to asi nevěděli. Já bych koupil ještě nějaký výfuk, třeba tenhle. Já bych koupil ještě nějaký ty kryty na gumy, protože do toho terénu se nám to bude hodit. No, taky bych nějaký vybral. No, třeba tyhle, ty jsou docela pěkný. No, mně se spíš líbí tyhle, já je koupím. Já bych koupil i nějaký odfukování, jak má Dominik Toretto. Ještě to musíme pořádně vytunit. Normálně to byla povinnost tomu dát takovouhle nádhernou růžovou barvičku. No a teď bych tam dodal ještě nějaký maličkosti a pak už vyražíme. Tak a teďka nastavíme mapu rovnou na Mount Chiliad. No snad to vyjde a tohle video neskončí totálním failem. No, to by bylo špatně. To jste teda pěkně zakřikli. Tohle je jenom začátek. GG.
takže se teďka potřebujeme tady nějak vyhrabat. No a pak bych jel asi do LSCčka, protože, jak jsem mohla vidět, tak jsme několikrát nabourali a je to jako docela hodně rozbitý, takže bych to dal opravit. No, to máš pravdu, jsme docela nešikové v tom řízení, takže teď už to je jenom najít nějaký to LSCčko. To máte pravdu, taky bych tam rychle zajel. zase můžeme jet. No jak tohle vidět, bylo to hodně zdeformovaný. No a teď už zase můžeme jet směr Mount Chiliad. No, ale teď už vidíme Mount Chiliad. No, když se tak na to koukám, tak nám dá ještě pořádně zabrat, než se tam nahoru dostaneme. No, to máš pravdu. Tyjo, dobře tady driftíme. No to máš pravdu, Elvis. Dáme další. Jo, no, teď se jenom rozjejedeme a dáme dalšího. Ozveme se vám, až tam skoro budeme.
そ陸上部に入ってもらうぞ。リレーの時助っ人で新記録出しちゃったしね。暑いからパス。大会は見に行くからさ。No jak můžete vidět, tak tam asi za chvíli budem. No knedlíku, moc bych se neradoval, ať to nezakřikneš. Ne asi. No radši už nic říkat nebudu. No a my už můžeme jet rovnou nahoru. No, jak můžete vidět, tak tam asi za chvilku budem. A challenge nejspíš splníme. Ne asi, už se těším. Yes, konečně po takový době. Ne! Kámo, děláš si srandu, my se tady celou dobu snažíme vyjet a pak, když už tam skoro jsme, tak spadneme dolů. Ale teď se pokusíme asi napojit na nějakou cestu, co?
No, taky bych to udělal, pokud nasvědeme dolů. No, aspoň to zkusíme. No, tak jak můžete vidět, tak takhle jsme dopadli, když jsme se dokotáleli až sem dolů. A takhle vypadá rozbitě to auto. No, takže tenhle úkol jsme nesplnili, i když jsme tam skoro byli, tak nakonec si dáme aspoň odbuchovačku. Tak ještě si popojedeme víc dopředu. Tak dobrý. Vystoupíme si, tady si vybereme nějaký granát. No a půjdeme si to odbouchnout. Bohužel jsme tuto challenge nesplnili, no a pro více takovýchhle videí dávejte lajky a odběry. No tak si to jdeme odbouchnout. No, tak aspoň si to můžeme odpočítat. 3, 2, 1, teď. No, pro jistotu tam hodím ještě jeden. No, pro tohle video je to všechno a ty nezapomeň dát like a odběr. U dalšího videa zase čau.